Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO126 se věnuje teorii hybridizace a tvarům molekul, které lze díky této teorie předpovědět. Nejprve se podívejme na to, co je teorie hybridizace a jaký má význam v praxi. Teorie hybridizace je metoda, která umožňuje předpovědět tvar molekuly na základě elektronové konfigurace prvků, které vytváří molekulu. Výsledkem pak může být struktura lineární, prostorová, rovinná, jako vidíme ve spodní části tohoto slajdu. Teorie sama je založena na tom, že jednotlivé orbitaly na stejné energetické hladině mají stejnou energii a vytváří speciální nové typy hybridních orbitalů. Pokud se podíváme na tento obrázek, vidíme jasné rozdíly mezi klasickými orbitaly u atomů, které netvoří sloučeniny, a hybridní orbitaly u atomů, které vytváří molekulu sloučeniny. V levé části u klasického orbitalu máme s orbital energeticky níže než p orbital, zatímco u hybridního orbitalu energeticky s i p na stejné energetické hladině splývají. Ukažte, jak vypadají hybridní orbitaly sp a tvar molekuly v prostoru na příkladu hydridu berylnatého. Nejprve se podíváme do periodické soustavy prvků, abychom věděli, kolik valenčních elektronů obsahují prvky, které vytvářejí molekulu hydridu berylnatého. U vodíku je to jednoduché, je zde pouze jediný valenční elektron. U berylia je dohromady 4 elektrony, ovšem valenční jsou pouze elektrony 2. Tak, jako jsme studovali v minulých digitálních učebních materiálech, sestavíme elektronovou konfiguraci. U vodíku se jedná o konfiguraci 1s2 a u berylia v rámci hybridních orbitalů se jedná o obsazení dvou elektronů a orbitál sp. Jak jsme přišli na tuto konfiguraci hybridního orbitalu? Podívejme se nejprve na klasickou konfiguraci berylia, tak jak jsme si ji učili v předchozích textech. Berylium má předchozí vzácný plyn helium a v druhé energetické hladině v orbitalu typu s se obsadí dva elektrony. Vidíme, že tyto dva elektrony jsou spárované, to znamená, berylium by nedokázalo navázat dva vodíkové atomy, nemohlo by být dvojvazné. Proto je nutná takzvaná excitace. Z orbitalu s dojde k excitaci do energeticky vyššího orbitalu p, což vidíme u prostředního zápisu. Teorie hybridizace se však dívá na tuto situaci zcela jiným způsobem. Předpokládá, že neexistuje orbital typu s a orbital typu p, který je energeticky výše, ale že existuje určitý orbital sp, kde oba orbitaly jsou na stejné energetické úrovni a do těchto orbitalů se obsadí dva elektrony. Následně můžeme zakreslit, jak vypadá molekula hydridu berylnatého. Nejprve si vezmeme sp orbital, který má dvě možná napojení na nějaké další atomy. A těmito atomy v případě hydridu berylnatého je vodík. Tedy vidíme, jak vypadá struktura hydridu berylnatého. V případě,
že máme takzvaný sp orbitál, tak platí, že molekula, která obsahuje centrální atom s hybridizovaným orbitálem sp, v našem případě berylium, má lineární tvar. To znamená, že vazby, které vychází z centrálního atomu, svírají úhel 180 stupňů. To znamená, šedá barva v našem případě by byl atom berylia, z něj by vycházely dva orbitaly, které mají souhrnný název sp, a na tyto orbitaly by se napojily vodíky, což je v našem případě barva oranžová. Závěrem tedy můžeme říci, že tvar molekuly hydridu berylnatého je lineární, protože berylium hybridizuje v systému sp a vodíky, které se napojují na berylium, vzájemně svírají 180 stupňů. Ukažte hybridní orbitaly sp2 a tvar molekuly v prostoru na příkladu hydridu hlinitého. Podobně jako v předchozím případě, nejprve zjistíme počet valenčních elektronů u prvků, které vytváří molekulu hydridu hlinitého. U vodíku víme, že je to jediný valenční elektron a u hliníku máme dohromady 13 elektronů, ovšem pouze 3 elektrony jsou valenční a podílejí se na chemické vazbě. Pokud zapíšeme elektronovou konfiguraci u vodíku, už víme, že je to 1s1, jediný elektron, a u hliníku máme hybridní orbitál sp2, tedy 3 elektrony obsazené do speciálního typu orbitalu. Jak jsme na tento orbitál přišli? Pokud bychom si zapsali klasickou elektronovou konfiguraci hliníku, pokud by nebyl v molekule a jenom by nás zajímala konfigurace atomu hliníku, tak bychom získali předchozí vzácný plyn neon a konfiguraci 3s2, 3p1. V 3s2 jsou elektrony spárovány a až potom můžeme obsazovat energeticky vyšší orbitál 3p. V této chvíli však máme hliník pouze jednovazný. Ovšem, hydrid hlinitý má navázat 3 atomy vodíku a proto je nutné, abychom ho převedli na trojvazný hliník. To se může povést excitací, tedy energetickým povzbuzením, kdy z s orbitalu převádíme elektron do orbitalu typu p. Tím se konfigurace změní na 3s1, 3p2. Hybridní orbitaly a teorie hybridizace jsou však založeny na jiné podstatě. Neexistuje žádný orbital s a energeticky vyšší p, ale existuje jakýsi orbital sp2, který obsahuje 3 energeticky shodné orbitaly a stavy a tyto stavy jsou schopny obsadit po jednom elektronu a tyto nespárované elektrony nabídnout k chemické vazbě. Nyní již vidíme, jak lze zakreslit tuto chemickou vazbu. sp2 orbital, 3 nespárované elektrony a nabízí se směrem k jiným nespárovaným elektronům. Protože atom vodíku obsahuje jediný valenční elektron, obecně jediný elektron, tedy musí být nespárovaný, tak můžeme sledovat vazbu mezi hliníkem a vodíkem. Pokud bychom chtěli popsat vazbu a vůbec tvar orbitalu sp2, tak můžeme říci, že každá molekula, která obsahuje centrální atom s hybridizovaným orbitalem sp2, má rovinný tvar, nebo také můžeme říct trigonální tvar. A vazby, které vycházejí z tohoto centrálního atomu, vycházejí vždy do vrcholů rovnostranného trojúhelníku, tedy svírají navzájem úhly 120 stupňů, jako je vidět v načrtnutém systému či načrtnuté molekule ve spodní části obrázku. Opět si zde můžeme představit jako šedý atom hliník a jako oranžové atomy vodík. Úhel 120 stupňů je zde naznačen a poměrně patrný.
Ukažte hybridní orbitaly sp3 a tvar molekuly v prostoru na příkladu CH4, což je metan. Tentokrát si v tabulce periodické soustavy prvků najdeme uhlík a vodík. Vodík víme, že má jeden elektron a u uhlíku máme celkem 6 elektronů v elektronovém obalu a z toho 4 elektrony jsou valenční. Tedy elektronová konfigurace vodíku je 1s1, jediný nesparovaný elektron, a u uhlíku máme v rámci hybridních orbitalů jakýsi orbitál sp3, nebo takto se ten orbitál nazývá, a obsahuje 4 nesparované elektrony, které se nabízejí k chemické vazbě. Způsob, jak jsme vytvořili hybridní orbitaly, si vysvětlíme na základě klasické elektronové konfigurace. Uhlík má konfiguraci helium 2s2 2p2. Protože nejprve obsazujeme s-orbitaly, proto zde jsou elektrony spárované, a energeticky vyšší p-orbital obsazujeme podle Hundova pravidla nejprve po jednom a až potom párujeme. Tedy je patrné, že uhlík by v tomto případě byl pouze dvojvazný. Ovšem my víme, že musí navázat 4 vodíky, tedy je nutné, abychom ho převedli do čtyřvazného systému, a to můžeme provést excitací atomu uhlíku, a to tak, že pošleme, energeticky povzbudíme jeden elektron z s-orbitalu do p-orbitalu, tím získáváme 4 nespárované elektrony. Teorie hybridizace, která popisuje hybridní orbitaly, které jsou typické pro molekuly, však popisuje celý tento proces jinak. Hovoří o tom, že neexistuje energeticky nižší S, energeticky vyšší P, ale existuje jakýsi typ orbitalu sp3, který je schopen vytvořit 4 stavy, do kterých můžeme obsadit nespárované elektrony. Tedy není nutné zde provádět nějaké excitace, přesunovat elektrony, ale je nutné akceptovat to, že nemáme S a P zvlášť, ale máme je jako sp3 hromadný velký orbital. Tedy můžeme se pak podívat, jak by vypadala zakreslená molekula metanu CH4. Nejprve se podíváme na uhlík. Tento uhlík má 4 nesparované elektrony, a tedy dokáže na sebe navázat další nesparované částice, což mohou být například atomy vodíku. Vodík má jeden nesparovaný elektron, tedy se vzájemně k sobě připojí a vzniká metan. Obecně pro sp3 orbitaly platí, že každá molekula, která obsahuje centrální atom, a ten je schopen hybridizovat v sp3 systému, tak potom tato molekula má tvar pravidelného čtyřstěnu, neboli tetraedru, a vazby, které vycházejí z centrálního atomu, v našem případě je to uhlík, tak potom svírají mezi sebou úhel 109 stupňů 28 minut. Jak vidíte na obrázku, máme pyramidu. Uprostřed pyramidy je uhlík, tento uhlík potom napojuje na své vazby 4 atomy vodíku, které vidíme v rozích pyramidy. Závěrem lze konstatovat, že tvar molekuly metanu je tetraedrický, a vidíme, jak z uhlíku vycházejí vazby do rohu pravidelného čtyřstěnu, a tak to bude vypadat molekula metanu.